Adrexcom. Svět extrémních sportů. Vím, že jsi zaplaval už 90 vlastně metrů na tréninku, dneska to bylo 80, takže jako je tam rezerva, počítáš s tím, že to budeš muset překonávat? Jako znovu, že je teďka někdo, nebo napadá tě někdo, kdo by se tě snažil teďka trumfnout? Ano, třeba někdo ano. skoro v live, že jo? Nebo... Ano, vím o někom, kdo by mě chtěl trumfnout příští rok, v březnu 2022. Úplně nevím, co má v plánu, to znamená, nejsem si jistý, jestli chce plavat Guinnesse, to znamená bez čepice, anebo chce plavat s čepicí a čeká na to, až freedivingová asociace CMAS tuhle disciplínu zapíše. To znamená, bude možný dělat i světový rekordy. Úplně přesně nevím, co má v plánu. Každopádně mi psal, že se těší na můj výkon. A myslím si, že je rád, že jsem nezaplaval moc. Jo, myslím si, že byl trošičku jako nervózní, jestli tam rovnou nefrknu kilo a on bude muset hotový trénovat. Dobře. Tak ono to kilo to už bylo, je to asi znát, že dost, potom už to rozdíl. Tak jako je to znát a většina těch lidí, kteří to takhle jako plavalo pod tím ledem, ať už třeba Johanna Nordblant nebo ta Amber Fillery loni, která zaplavala 70, tak v podstatě se vynořili a říkali s tím, tyjo, tak to bylo jako mnohem jednodušší, než jsme čekali. Prostě těch možností to jako vyzkoušet si je velmi málo. A to znamená vlastně jako každý ten ostrý pokus je třeba pátý v životě na nějaký takovýhle distanci. To znamená i proto ty lidi říkají, tyjo, zvládnul bych víc. I dneska jsem se cítil jako výborně na těch 80 metrech a říkal jsem si, jako 90 by šlo úplně v pohodě. Dobře, děkuju. Já se ještě zeptám teďka na věc takovou, ty jsi vlastně freediver, ale spojil si to vlastně s plaváním vlastně v ledové vodě. No. Zvažuješ třeba i to, že bys zaplaval něco takového i s ploutvema a taky pod ledem, nebo je tam nějaká taková výzva, kterou jsi řekl, hele, to by bylo dobré tohleto zkusit? Osobně si myslím, že kdybych měl plavat 120 metrů s ploutvema, tak že by to bylo jako jednodušší a zároveň to nikdo nikdy neskusil, takže něco takového zaplavat je určitě jako variantou. Osobně se přikláním trošičku víc k tomu, že bych se pokusil třeba zaplavat jenom v plavkách pod ledem do hloubky, 50 metrů, to znamená 50 tam 50, samozřejmě musím i nahoru. A s ploutví teda. Jasně, tentokrát s monoploutví, jako ideál. Dobře. A ještě se tam týká na toto, co se týká vlastně, když jsi začal plavat, tak ses rozdechával. Připravoval ses vlastně na, hlavně bych řekl mentálně, plus samozřejmě dechově, na ten výkon. Jaký je rozdíl? A je to možná teďka spíš otázka na vás skoro v live, vlastně na Verču nebo na tebe, Libore. Jaký je rozdíl mezi přípravou Davida, který vlastně se chystal na takovýhle výkon, a taky plaval v ledové vodě, versus člověk, který se jako rozdechává, připravuje se jenom na to ochlazování nebo jenom na to, aby se šel zaplavat, ale kontrolovaně v té ledové vodě, ale ne na takovýhle výkon. Je tam nějaký rozdíl mezi tím v té přípravě, nebo jaký byl? Ten rozdíl určitě principiálně je obrovský, protože David samozřejmě potřebuje mnohem větší výkon i svého těla, i svého dýchání v té době. Ale principiálně vlastně jsou ty techniky na první pohled velmi podobné, že to tělo funguje v obou případech na stejných mechanismech a pokud se chceme zahřát, tak vlastně ty principy, ať už hluboké dýchání, tréninková hyperventilace nebo právě to soustředění, o kterém David mluvil hodně i tady předtím v rozhovorech, tak je samozřejmě naprosto klíčové u nás u všech. Dobře, děkuju. A zeptám se ještě, Veru, vy vlastně teďka tohle všechno jste připravovali vlastně společně vlastně od samého prvopočátku, je to tak? Mě to napadlo v srpnu 2019, když jsem tady v Teplicích běhal schody jako v rámci tréninku a to jsem vlastně nikoho z Code of Life neznal. To znamená, že jsem něco prostě mi bublalo v hlavě a snažil jsem se to nějakým způsobem prostě dostat, jako realizovat. A když jsme se, jestli se nepletu, byl to srpen, teďka ten poslední srpen, 2020, tak když jsme se potkali, tak jsme zřejmě mluvili i o něčem takovém. Možná, že a na základě toho jsme se vlastně jako dohodli, že se to pokusíme zrealizovat v nějaké součinnosti a pak jsme řekli Honzovi
Alistrovi, který nám s tím pomohl a dal tomu nějaký jako obrysy, který tomu jako dal prostě jasný obrysy, jakým způsobem by se mělo postupovat a co s tím dál dělat. No a pak samozřejmě těch lidí, kteří se na to zdravě nabalilo, je celá řada. Takže včetně těch, co nám zalejvali rybník tady, aby bylo těch 31 cm a tak dále. Super, super. Dobře, a co se týká teďka tohoto rekordu, tak četl jsem a komunikoval jsem vlastně i na svých sítích na Iceman.cz, že vlastně nejde jenom o to pokoření toho rekordu, ale že jde celkově i o to ukázat, jak se dá využít ochlazování k zlepšení imunity, vůbec celkově ke zdraví a vůbec k tomu well-being, řekl bych. A to si myslím, že je právě i to hlavní takový téma, kterým se zabýváte právě vy s Core of Life, je to tak, že ano? A vím, že teďka tady po republice připravujete něco skrz vlastně jako nějaká certifikovaná místa nebo nějaká vybraná místa na, právě pro tohleto ochlazování. Moje otázka je, co se týká vlastně teďka toho ochlazování, jaká jsou vaše oblíbená místa, nebo kam rádi chodíte, nebo jestli to vůbec jako nezáleží? No, tak ono jako záleží. Já třeba osobně fakt miluju přírodu, takže když jde člověk prostě do přírody, tak tady v Čechách máme spoustu jezer. Ještě bych letos chtěla stihnout Rozkoš, to je naše české moře a vzhledem k tomu, že už se trošku otepluje, tak doufám, že to stihnu. Takže třeba Rozkoš mám moc ráda a Hostivařská přehrada v Praze, to je taky super, máme tady spoustu domů, takže máme opravdu jako velmi, velmi bohatý stát, kde se otužovat a je to rozhodně za mě lepší, než třeba tekoucí řeka. Ono vlastně nejde jenom o to, jak se otužovat venku a dělat to tak, jako dneska vidíme běžně na sociálních sítích, ale taky jak to dělat rozumně, postupně a pomalu, aby to neznělo vlastně jako trend 1 nebo 2 zim, ale aby jsme právě pomáhali i díky tomu, co David teďka udělal a jakou pozornost, díky tomu, co dokázal, přináší vlastně jednak k dechovým cvičením, ale jednak taky k tomu, čemu říkáme populárně utužování nebo u nás chladová terapie, tak vlastně chceme i lidem poskytnout ty, řekněme, nějaké návody nebo praktické tipy, jak vlastně na základě toho, co David dělá, ale přizpůsobeně pro běžného člověka velmi jemně, pomalu, opatrně dát ten návod, aby jsme vlastně každý z nás klidně i doma v té sprše nebo v domácích podmínkách si dokázali ten chladovo-dechový trénink udělat a vlastně zlepšili si tímto svoje každodenní prožívání a nenechali vlastně tady tu událost, která se teďka stala před chvílí, jenom jako nějakou senzaci z médií, ale měli z toho reálně to, co to nám jako společnosti může přinést. Což je vlastně i ta vize toho Czech Icemana, jo. To, že vlastně se můžete z nuly dostat až k rekordu, ale zároveň, že David se inspirovat hlavně obyčejné lidi k tomu, aby se prostě, hele, je to tady, je to hlavně v hlavě a pokud jste zdraví, tak prostě ty výzvy jsou převážně v naší mysli. Jakmile to překonáme, tak prostě každý člověk se může otužovat a získat tím tak lepší stav a lepší verzi sebe sama. Já k tomu dodám jenom to, že ty limity toho našeho organismu jsou daný čistě jako tou hlavou. Jo? Tam, kam nás pustí hlava. Ten organismus je schopen jako neuvěřitelných věcí a jenom to, co náš organismus je schopen předvíst, vidíme na těch extrémních jako výkonech a to jsou ty lidi, kteří tu hlavu pustili někam vejš. Takhle si to myslím, že to funguje. A další věc je ta, že jasně, pokud my chceme někomu jako, že tak řeknu, radit, no tak vždycky je lepší jako být o level 2, 3 výš a mít to jako extrémně na sobě vyzkoušený, protože jako učitelé se zkušeností mají něco jako navíc. Jasně, dobře, děkuju moc. A možná jenom teda úplně poslední věc na závěr. Když bude chtít někdo kdokoliv z veřejnosti začít právě s tím otužováním, s plaváním v ledové vodě, případně i s tím potápěním, kde určitě čerpat informace? Možná jenom, jak říkáte, plavání v ledové vodě, to už je poměrně pokročilá úroveň, takže to je něco, co spíš patří jakoby pod osobní vedení nebo do nějakých stupňů, řekněme, kterým předchází x dalších vlastně postupných kroků. Ale jinak můžete, pokud máte chuť, tak vlastně ty informace jsou na zmiňovaném portálu CzechIceman.cz, kde už
jsme publikovali nemálo informací v přípravě na tenhle ten rekord a jsou tam i možnosti, jak vlastně nadále zůstávat v kontaktu, jak sledovat, co David připravuje dál a taky jaké typy konkrétní tréninkové vlastně každý z nás může použít. Dobře, díky moc. Takže určitě Czechicement, sledovat Czechicement.cz. A vy publikujete články také, jestli se nepletu, že ano? Jo, určitě samozřejmě coldoflife.cz, tak tam jdeme už do třeba řekněme větší hloubky a člověk, co už v otužování už nějakou dobu je, tak tam určitě taky najde mnoho inspirace. Dobře. Já věřím, že brzo se začnou objevovat více teďka spoty tady po České republice, co se týká právě cold exposure, což vlastně pro tohleto Adrex Places vytvořili, vlastně asi víte, vytvořili přímo sekci v aplikaci na vyhledání těchto spotů. Takže věřím, že bude nám ctí vám v tomhletom napomoct tuhletu vizi, vůbec tohleto poslání šířit dál. Já vám moc děkuju. Taky děkujeme. Díky.